Přeji vám krásný večer, drazí přátelé. Takže dnes se konečně naučíme, jak se z takového stavu dostat do takové polohy. Итак, Podle posledních výzkumů Civilského institutu herbologie na rozvoji skoliózy a hrbení se podílí několik svalů. V první řadě jde o svaly, které zajišťují rovnováhu lopatky. Dnes si o nich povíme a zjistíme, jak se stát takovými a ne takovými. A v zásadě na tom, že se vyvíjí takové postavení těla, není nic dobrého. Tady zelenou barvou jsou označeny svaly, které jsou v dobrém stavu. Břišní svaly, přímý břišní sval, šikmý sval, svaly bederní a vzpřimovače zad, také bránice a svaly nohou. Tady je také hýžďový sval, který je v dobrém stavu. Všechno to funguje. A tady červeně je to, co je přetížené, modře to, co je slabé, tyto svaly ochabují. A teď půjdeme shora dolů. Tady s vámi jsou svaly krku, to je dlouhý vzpřimovač krku, a tady tyto svaly ochabují a zkracuje se skupina krátkých vzpřimovačů krku. To jsou podtýlní svaly, tady se nacházejí mezi prvním krčním obratlem a týlní kostí. Mezi druhým krčním obratlem a týlní kostí. Je to skupina svalů a tudy prochází týlní nerv, tak to vede. Jedna větvička jde sem, druhá jde tam a páteřní tepna tady je v páteřním kanálu, potom se ohýbá a vstupuje do lebky, kde zásobuje mozek krví spolu společnou krkavicí. Když nastanou nějaké poruchy páteřní tepny, může se rozvinout závratě, bolesti hlavy. Bolesti hlavy bývají často i kvůli tomu, že je utlačen týlní nerv, což způsobuje bolest, která vystřeluje tam, a také šumění v uších. Druhá brada se začíná tvořit právě tady. I když člověk nemá nadváhu, přesto tady něco visí. Trochu povolují i tyto svaly, záleží to také na držení těla. Dále se posuneme trochu níž, sem, na úroveň břicha. Tady také vidíte, mezi břišními a zádovými svaly. Všechno je v pořádku. Bránice pracuje, nadechujeme se a vydechujeme. Tady se všechno hýbe, žebra se hýbou, obratle se hýbou, bránice se hýbe. Nitrobřišní tlak je dobrý. Abychom se mohli nadechnout, musí bránice klesnout níže. Orgány břicha mohou také měnit svou polohu, samotné břicho se vyklenuje dopředu, protože je tam méně místa. Vzdálenost mezi kyčelními kostmi pánve a 12. žebrem se zmenšila. Když se něco zmenší na jednom místě, jinde se to musí zvětšit. Proto, aby se zachoval stejný nitrobřišní tlak, břicho se trochu uvolní. Začne se takhle vyvalovat dopředu a vzniká takové sympatické bříško. Hýžďové svaly tady také ztrácejí tonus. Zde svůj tonus ztrácejí a tady ho zase získávají. Při každém kroku mohou pracovat. Tady při každém kroku pracovat nemohou, jejich práci začínají přebírat záda. A při kroku je pánev tady stabilní, tady se vůči pánvi noha pohybuje při každém kroku v kyčelním kloubu. Tady se spolu s pánví začne pohybovat i noha a začne se přetěžovat bederní páteř. Právě tady se nejčastěji poraní meziobratlové ploténky v dolní části bederní páteře. 4., 5. meziobratlový disk. Kvůli neustálému nadměrnému pohybu pánve při každém kroku dochází k jejich poranění. Dochází i k napětí svalů nohou. Kvůli tomu, že se pánev otočila, všechny tyto svaly se napnuly, fascie se napnuly, ale, abych to řekl stručně, tato poloha není vůbec dobrá. Vzniká hned spousta poruch. Při fyzické zátěži se všechno zhoršuje, protože zátěž se rovnoměrně nerozkládá ani na páteř, ani na klouby. Kyčelní kloub je také poškozován. To znamená, že samotná tato poloha není optimální pro vykonávání jakékoliv fyzické zátěže. Dokonce i ležet je nepohodlné, protože někdy to bývá až do takové míry,
že se ztrácí pohyblivost v hrudní části páteře, že si člověk nemůže položit hlavu sem a potřebuje speciální polštářek. Takže pokud máte chuť tohle napravit, teď máte takovou možnost. Co musíte udělat? Nejprve vezmete svůj telefon, postavíte se bokem k zrcadlu, tam je zrcadlo, jako byste se na sebe dívali ze zrcadla, vezmete svůj telefon, postavíte se tak, jak vám to vyhovuje, jak se vám líbí a vyfotíte se z boku, abyste se pak mohli podívat. Teď to udělejte, ano, před našimi léčebně preventivními opatřeními a pak to udělejte znovu po nich, abyste mohli porovnat. Podívejte se, jestli se vůbec něco mění, nebo ne. Takže, co teď budeme potřebovat? Nejprve, které svaly teď budeme používat během cvičení, která teď provedeme. V první řadě budeme potřebovat malý prsní sval a také velký prsní sval. Tady je malý prsní sval, vidíte ho? Když se zkrátí, je pod ním cévně nervový svazek. Krk bývá často stlačen směrem k ruce. To způsobuje brnění ruky. Ruka mění svou barvu. Stává se taková nachova. Slabost v ruce se také rozvíjí. Nemůžete vyvinout plnou sílu, protože impuls z mozku není plnohodnotný. Jde to přes míchu jako po drátech, ale do ruky to pořádně nedorazí. Citlivost se také mění. Už tam nemůžete plnohodnotně určit, co jste vzali do ruky. Co to je? Nemá to význam. Prsty mohou také slábnout. Klouby mohou začít bolet. Také na rukou. To je malý prsní sval. A vzadu tady je velký sval. Tohle je trapézový sval. Má horní, střední a dolní část. Tu budeme potřebovat. Pod ní je ještě rombický sval. Taky ho trochu použijeme. Tyto dvě skupiny svalů teď budeme používat v našich cvičeních. Abychom jednou provždy odstranili hrbení, takže první, čím začneme, to si spolu procvičíme. Trapéz, samotný horní trapéz. A střední a trochu i spodní část. Budeme potřebovat. Takže na cvičení budeme potřebovat gumu, s vámi je guma na odpor. Na začátek by měl být odpor malý, proto příliš tvrdou neberte. Nejdřív to udělejte. Začněte s takovou, která se víceméně snadno natahuje. V domácích podmínkách vám ukážu, jak to můžete udělat přímo doma, abyste nemuseli nikam chodit. Jak to máte rádi, všechno můžete dělat doma. Potřebujete ještě gumičku a dveře. Tyto dvě věci se nám dnes budou hodit. Gumičku vezmeme takhle, přeložíme ji na půl, vidíte takhle, a tady ji připevníme. Teď vám ukážu jak. Tady je dírka, otevřete dveře, tady je taková dírka, vidíte, taková vznikne a do té dírky takhle gumičku strčíte a zavřete. Tady bude dobře držet. Namontujte ji tak, já jsem to teď udělal špatně, aby byla přibližně ve výšce vašeho lokte. Ne, je to moc vysoko. Udělejte to trochu níž a zkuste, jestli to tak bude. Pokud to nebude držet, můžete ji zasunout a na druhé straně ještě udělat uzlík. Vezměte to tak, aby byla stejná délka na obou stranách. I tady. A teď budete muset tu gumičku natáhnout a přitáhnout ji k sobě. Postavte se tak, aby byla rovně. Nejprve zkuste gumičku natáhnout k sobě a musíte od dveří odstoupit tak daleko, abyste mohli toto pohyb plně provést v celé amplitudě. Takže jste ji natáhli a vaším úkolem je vzadu co nejvíce stáhnout lopatky k sobě. Takže jste je stáhli k sobě a zpětný pohyb děláte pomaleji, než když taháte k sobě. Sem můžete táhnout poměrně rychle, ale zpět pomaleji. Sem jste zatáhli a zpět k sobě můžete táhnout také rychle. Hlavní je, abyste zpětný pohyb nedělali rychle. Protože největší zátěž právě dostanou svaly mezi lopatkami při zpětném pohybu.
Když táhnete k sobě, více pracují svaly rukou, široký sval zádový a zadní deltoid, ale právě při zpětném pohybu, když držíte lopatky v té pozici, do které jste je dali, tam pracují nejvíc. A to je to, co potřebujeme. Zatáhli jste a zpět, ještě jednou zpět, zatáhli jste zpět. A tímto způsobem uděláte 2 série po 10 opakováních. Udělali jste 10krát, odpočinete si 20 až 30 sekund a uděláte to znovu. To je ta první pozice. Tady máte ruku, jak obvykle v této pozici táhnete k sobě. Dále uděláte 2 série, třetí, ruku otočíte takto dlaní nahoru a děláte to samé. Zatáhnete k sobě a zpět. Zatáhnete k sobě a také pomalu vracíte pohyb zpět. Zde si všimnete, že je rozdíl mezi tímto pohybem a tímto pohybem. Na zádech budou pracovat trochu jiné svaly. V této pozici se budou více napínat svaly výše. V této pozici o něco níže se více přesouvá zátěž na dolní trapéz. A ze svalů rukou se zátěž více přesouvá právě na svaly mezi lopatkami. Pohyb zpět vracejte také z dlaní nahoru. Zatáhnete k sobě a vrátíte zpět, také děláte 2 série, úplně stejně. Mezi nimi odpočíváte až 30 sekund. Všechno záleží na tom, jak moc jste unavení. Jste-li unavení, klidně si na minutu odpočiňte. Tohle je první cvik. Střední, trochu spodní trapéz a rombické svaly. Teď to uděláme trochu zajímavější. Upevníme gumičku níž sem dolů. Úplně stejně vezmeme všechno to samé a táhneme ji úplně stejně. Také se postavíte tak, abyste mohli dělat plnou amplitudu pohybu. A tady, nezávisle na tom, co cítíte, která svalová skupina se vám zdá, že se víc namáhá, tady bude zátěž více na horní část trapézu. Prostě když je špatně vyvinutá, obvykle je špatně vyvinutá, zvlášť u lidí, kteří mají kulatá záda. Zpočátku nebudete dobře cítit, jak se zapojuje, ale to neznamená, že to děláte špatně. A tady z této spodní pozice děláte to samé. Lopatky stahujete k sobě a zpět, stahujete a zpět. Tady to také děláte ve 2 polohách. Když máte ruku v této poloze, otočíte ji a v této poloze také dlaní nahoru. Pokud je úplně nepohodlné otočit dlaň, můžete ji trochu pootočit asi o 45 stupňů. Takto. A v těchto 2 polohách tento sval trénujete. V jedné poloze, pak v druhé poloze. Zpětný pohyb se snažte dělat trochu pomaleji. Tímto způsobem jsme teď dali zátěž na svaly, které se nacházejí mezi lopatkami, které nám zezadu drží samotnou lopatku. Teď musíme trochu protáhnout ty svaly, které máme vpředu. Kvůli disbalanci, kvůli tomu, že vzadu jsou obvykle slabší než vpředu. Protože většinu pohybů děláme před sebou, vzadu ruce málo kdy něco dělají, takže přední svaly, tedy prsní svaly, jsou obvykle mnohem lépe vyvinuté než ty vzadu. K provedení dalšího cvičení potřebujete buď dveřní rám, nebo ještě lépe. Právě pro rozvoj pohyblivosti lopatek je vhodnější roh místnosti, v rohu je lepší toto cvičení dělat. Takže našli jsme roh. Postavíme se k němu čelem, ruce dáme takhle po stranách rohu, jak je vám pohodlné. Dlaně můžete nastavit, jak chcete. Dáte je přibližně tak, aby dlaň byla v úrovni lokte. Postavíme se, jednu nohu dáme dopředu, takhle co nejblíže k rohu, druhou dozadu a budeme dělat takový pohyb. Zadní nohu dáme na špičku, tlačíme se dopředu a lopatky se vzadu budou stahovat k sobě, zatímco vpředu se svaly trochu natáhnou. Uděláme 10 takových pohybů, nejdřív na jednu nohu, potom na druhou. Nezapomeňte dát zadní nohu na špičku, protože když ji tam nedáte, budete se takhle předklánět dopředu.
Je důležité, aby pánev šla dopředu. Druhý způsob je, pokud roh nemáte, například se vám nelíbí cvičit v rohu, můžete to samé udělat ve dveřním rámu. Ruce dáte do dveřního rámu také ve stejné úrovni, v úrovni lokte, jednu nohu dáte dopředu a stejně tak se tlačíte dopředu. Lopatky se vám vzadu budou spojovat a zároveň se zlepší pohyblivost lopatek a rameno půjde dozadu. Tato skupina cviků na protažení a posílení vám pomůže dostat svaly do formy. A teď to nejzajímavější, co udělat, abyste toto postavení těla kontrolovali, abyste v této pozici mohli zůstat dlouho a jaký pohyb je potřeba udělat, aby se změnilo samotné postavení těla, jak ho kontrolovat. Protože když stojíme, není jasné, jestli se hrbíme nebo ne, prostě zaujímáme pohodlnou polohu těla. Toto ukazuji jen těm, kteří vydrželi sledovat až sem, jen pro ně. Ostatní, kteří se nedívali až do tohoto okamžiku, mají smůlu, budou vám hodně závidět. Tady je ruka, tady je kost, jmenuje se přední horní trn kyčelní kosti. Tady se nachází, vidíte, tahle, tady je. Tady máte dva orientační body, palec a tahle kost. Pokud stojíme a palec ruky je před touto kostí, tak se rameno automaticky posune dopředu sem. Když ruku dáme dozadu, rameno se posune zpět. Za rukou půjde i lopatka. A když budete ve stoje kontrolovat polohu ruky, lopatka se automaticky posune tam, kam má. Pokud mám ruku tady, rameno se také posune tím směrem a i kdybych se snažil narovnat, nepůjde to. Když dám ruku zpět, automaticky se postavím správně. A vaším úkolem je sledovat ruku. Abyste se postavili správně, nemusíte spojovat lopatky, nemusíte prohýbat záda ani se snažit vytahovat temenem hlavy nahoru. To všechno je velmi těžké a v životě to prakticky nefunguje. Nelze to dělat pořád. Je velmi snadné hlídat si polohu ruky. Takže vezmete prostě svou ruku, dáte ji sem dozadu a vaše rameno jde pěkně dozadu, je v takové poloze. Jakmile si všimnete, že vám ruce vypadly dopředu, hned je vraťte zpátky sem dozadu. První dny to bude hodně těžké, takže si můžete trochu pomoct tím, že se rukou opřete tady o stehno, aby vám ruka neujížděla. No a teď znovu vezmete svůj telefon. Poté, co jste tohle všechno udělali a zjistili jste, jak mají být ruce, znovu se vyfoťte. Fotky mi posílat nemusíte, nechte si je pro sebe. Prostě napište do komentářů, pokud samozřejmě máte chuť. A pokud ne, klidně už na kanál vůbec nechoďte. Já jsem vás varovala už minule. Napište, jak se vám to líbilo, jak jsou ta cvičení dobrá a jak se změnilo vaše držení těla. Mimochodem, všimnete si, že po těchto cvičeních se člověk cítí veselej, protože krev lépe proudí do hlavy i z hlavy a lépe se dýchá. Nálada se možná zlepší, ale to až po zhlédnutí videa. Cvičení také. Dobře, to je vše.